ten na hovno mapa. Pozor. No dobré, vrátili jsme si to a teda představili. Tak jsou Vianoce. Máte vonku sněh? My máme. Teda víte, že jete Maďarsku obidvaja. Dobre, dajte hoci, čo dáme tu druhú... novú mapu. A tu je najkrajší vianočný stromček na hre. Buenas noches, muchas gracias. Tady je nejaký secret? Tam skoč jak Němec. To je absolutně paraní. Ty vole, nás napadli Rusy asi. Dobrá invaze tady. To bude stupo, když mu stačí. Enemy spotted. Co mi k tomu pověš? Já jsem vážně nestřelal USPčkom. Mám ho. To je rozdíl. Tak, pojď. Vstupliku, máš tam stížnost na forku, můžete se podívat i na dema. Ano, na Vianoce. Loading environment on to your computer. Nevím, kde jste studovali střední školu. Já jsem studoval strojnicku. Takže já jsem měl takovou... Jaj. Takže já jsem měl taky spolužáčky jako Benny, hej. Buď strašně škaredé, nebo strašně vysoké. A tam například chodila taká otázka, že... Počkej, abych to podal správně. A tam bylo, ještě raz, já spám, já jsem to strojnické školy. A oni se pýtali, že... Čo by si si vybral? To tak, že ta... Žena pýtala jako... Petrko, ty haj zasratý do piče chodenta. Zase klčí, Petrko, zabij ho! Uvolit mi se jako tento. Stupo, ty než se vyžvejkáš, ale to mám za všetkým takto měný. Půl hodiny bude mu trvat ještě přesvědčit, co s ním nespíš a pak ty dvě minuty to už přežiješ. Přesně. No a ta otázka zněla, že čo byste si vybrali? Mať velký penis, alebo ovládat techniku? Penis ovládat techniku. Já jsem mechanicky nezručný, takže já bych chtěl velký penis. A Rally, abo kdo má ještě mikrofon? Já se radši nevyjadrujem na fónu. Nevím. No a viděl jsi samozřejmě... někdy nějakou holku, která by chtěla někoho, vole? Kdo za ní přijde a řekne jí, hele, umím ovládat techniku. Piču, vole. Když řekne, že máš velký penis, tak prostě vole, máš výhodu, chápeš? Tak od teraz každé mám poradit, že mám velký penis a potom, když to dám dole, tak co? Mám techniku, tak řekl, mám techniku! Ne, přijď za ňou a že máš rád matematiku a že
než na to výuku a že neviem čo. A ja som vám ešte dopovedal ten príbeh a už som druhý začal, ktorý som znova nedopovedal. Aký? Jaký si ho si hovoril znovu? No veď každý si vyberal tú možnosť, že obedať techniku. A vieš, aká nám to odpoveď? Ďalší skurvený stojar s malým penisom. Ale stupo. Nejsem strojař. A čo si? Drevorubec. Víš, kolik já vidím velkých klád za den? To není jako u chlapů, že si my přijdeme za doktorem a řekneme, že chceme 4 kozy. Já už jsem si to hledal a peny se dá zvětšit jenom o 3 cm. Kámo, ty dobře, veď to iba jdeš si zkusit konečně nějaké porno a kým si pustíš to porno, tak už máš 6 reklamy na to, ako si zvětšit kokot o 16 cm, kámo. Jo, tak to vyzkoušej to. Kup si ty prášky a dej mi vidět, jestli to funguje. Ale já tomu tak trochu nechcem, iba té jedné věci, lebo okej. Dajme, že máš nejaký ten kokot, ty si kúpiš ten prášok a on reálne bude fungovať, hej? A zväčši sa ti treba na tých 16 cm, ty budeš rád, si budete šťastný. No, každý deň by som použil Viagru. Kokot. Ale stupa, dohodneme sa. Ty si kúpiš ty prášky s tou mastičkou, ja ti to zaplatím, a jestli opravdu za jeden den uděláš 16 cm, ty vole, tak... Vstupu? No. A chtěl bys si mít konečně dlouhý penis? Tak to vás zjímal. To je taká doba, že nemůžeš nikomu věřit. Přesně tak. Minule taky Ujo, normálně si představ, ten klasický starý film, velká dodávka, tam ťa pomůže, vieš, že pomůžeš mi čo dvihnúť, jasně, je mi to dodávky, odjebe ťa, ty kokot, budeš v Rumunsku robiť nejakú kurvu, alebo ťa rovno zabije. Išiel som minule vonku, taký tak starý Ujko ma pýta, prosím, pomôžeš mi naložiť tento veš nábytok do starej dodávky? Ani kokot, isto by ma odjebal, tak kde odnesol si kokot, iba som išiel od toho. Podľa mňa si mu pomohol aj dve odnes. Nie, prosím, Luis, prosím, nie, ja ťa neprezradím, nechaj ma. Sa mi páči, ak Rilly povedal, že ho neprezradí a pritom ho povedal. To je to. Ty si chuj, Peter! Daj tú otázku. Proste keď spíte, no dobre, keď idete spáť a ležíte už posteli, dýchate ústami alebo nosom? Zadke. Nosom. Ja som zistil, že keď ja si ako náhle ľahnem, ja neviem dýchať nosom. Ty si debil, Liz, ty si totálny kokot, ale tak dobrá otázka, to je čakám veľmi odpoveď. Pamätám si, keď raz som šel tak úplne na dne, na vysoku, ty som bol niekde lokalani a devčata, totálna bomby. Ale ako, išiel som na druhý deň domov na vlak. Sadol som si do štvorky a veľa mňa sedel taký slušný pár, mladý, v takom veku, jak ja. A ja som sadol oproti a zaspal som. A odšli do Liptovského Mikuláša, to je hodina a pol, som mal otvorené ústa, slina mi vysela z úst až po rozkrok, non-stop. Ja som sa potom zobudil, pozerám, ujde mňa pozerať, keď som sa utrel, ja som bol celý opľutý, ty vole. No ale tak, dali to v pohode. Ale to slina bola reálne dlhšia ako môj roznožovač.